Dobrý den, já vás všechny vítám při první letošní přednášce našeho oblíbeného Jakuba Richtára, o čem svědčí i naše dnešní velká návštěvnost. A hned mu předám slovo a zeptám se, co si pro nás dnes připravil. Dobrý večer, vítám vás tady z prostranství před Bazilikou Saint-Denis. Pochopitelně sedím v Praze, v knihovně, ale tady tento krásný kostel nebo tuhle tu baziliku jsem si za sebe dal schválně, protože byla velmi důležitá. Byly v ní, v jejich útrobách pochovávání francouzští králové po celé generace, včetně toho našeho dnešního hrdiny, Huga Capeta. Huga Capeta asi známe dle jména, ostatně vidíte ho i na obrázku, jak je korunován 1. června roku 987. Dobře se to pamatuje, je to takové zapamatovatelné, 987, v Noyonu, v severofrancouzském Noyonu, biskupem Adalberonem z Remeše, a jsou tam samozřejmě na tom obrázku další zúčastnění, další publikum. Hugo Capet stojí vlastně na plném začátku panování dynastie Capetovců, která byla po něm pojmenována pochopitelně a která s malými přestávkami pochopitelně Napoleonem a tak dále, vládla v podstatě Francii až do roku 1848, do poloviny 19. století. Takže vládla Francii téměř 1000 let, nebo 900 let, ale na tu tisícovku to klidně můžeme zaokrouhlit, protože už předkové Huga Capeta, třeba Odo Pařížský nebo jeho tatík Hugo Veliký, vládli taktéž území dnešní Francie. To území se samozřejmě jmenovalo jinak, ale k tomu se dostaneme za chvíli. Takže dlouhá vláda Capetovců ve Francii, byla to jejich domácí dynastie, podobně jako u nás Přemyslovci, Arpádovci v Uhrách, Piastovci v Polsku a tak dále. My si povíme, odkud tahle ta dynastie vzešla a jak se jí podařilo v té západofranské, respektive říši, respektive Francii, nějakým způsobem naturalizovat a zůstat na tom trůnu po mnoho generací. Ten název té dynastie Capetovci samozřejmě už je zapsán, historikové s ním nějakým způsobem pracují, publicisté atd. A čtenáři pochopitelně, ale správným označením téhleté dynastie, tohoto rodu mocného, bylo spíše Robertovci, podle nejčastějšího jména křestního příslušníků tohoto rodu. To už byly předkové Huga Capeta. K těm se dostaneme skutečně jenom velmi letem světem telegraficky, protože meritem dnešní přednášky, jak už jsme si řekli, je právě osobnost Huga Capeta. Já jenom chci říct k tomu pár slov, k tomu Hugovi takhle na úvod, protože mnohem zajímavější postavou, déle vládnoucí, která vtiskla té Francii vlastně čerstvé novému království v západní Evropě svou tvář, byl spíše Hugův syn Robert, Robert II. Svatý nebo zbožný, chcete-li. A případně potom další panovníci, které si posléze ukážeme na rodokmenu, abychom si v tom udělali nějaký pořádek. Těch met dneska bude hodně, ale snad se v tom nějak zorientujeme a nebude to úplný mišum, úplný guláš, ale snad to bude v pořádku. Hugova vláda vlastně na to, jak je to známé jméno, jak je to jméno vlastně prověřené staletími, tak je vlastně posazeno pouze do, jestli dobře počítám, nějakých 9 let jeho vlády. On vládl západofranské, respektive říši, respektive Francii, toliko teda 9 roků. Samozřejmě předtím to předcházela jeho dlouhá vláda vévodství Francie a vůbec té jeho domény robertovské, rodové. Ale jako samostatný panovník vládl té ohromné říši pouhých 9 let. Srovnejme to s jeho synem Robertem, který vládl přes 40 let, a byl to spíše on, u kterého známe nějaké charakterové vlastnosti, dejme tomu jakousi takovou podobu a podobně.
A Hugo vlastně na to, že byl prvním kapetovcem na trůně, tak je pro nás osobností, neřekl bych neznámou, ale kterou stále jaksi objevujeme. Dost důvodů k tomu dalo výročí tisícileté jeho nástupu na trůn v roce 1987 a v letech následujících vycházela strašná spousta knížek o jeho době, to znamená o tom, o té druhé polovině 10. století, o jeho osobnosti, na královských rituálech a tak dále, o spojencích, nepřátelích. A vlastně až tato doba tohleto jméno nějakým způsobem zbavila ódia, nenápadnosti, případné neschopnosti, nějakého spíše, řekl bych, negativního obrazu, který o něm byl, protože říkám, stál ve stínu jak svého tatíka Huga Velikého, vůbec to jeho přízvisko Veliký, to už naznačuje, že to byla velmi mocná osoba, dostaneme se k Hugovi samozřejmě, ke stejnojmenému otci našeho dnešního hlavního hrdiny, hlavní postavy, ale taky, jak už jsem byl pravil, stojí Hugo, nebo spíše sedí, jak vidíme tady na obrázku, ve stínu svého syna Roberta. Ale přesto to jeho jméno dalo název té nové dynastii, která nebyla, řekl bych, ten nástup nebyl nějakou zlomovou událostí, nějakou cézurou, něčím skutečně přelomovým, ale Hugo v podstatě navazoval na tradici dynastie Karlovců, to znamená potomků Karla Velikého, která vládla té západofranské říši, té Prafrancii v podstatě, už od 9. století. My si o tom tak jako letem světem povíme a ukážeme si, abychom se nějakým způsobem zorientovali. Já tady ukážu mapku, která je anglická, nicméně myslím, že to všichni tak nějak přečteme. To Francia Occidentalis, to je západofranská říše. Podívejte se schválně na tu mapku, budete souhlasit jistě, že to je daleko menší území, než kterým disponuje dnešní Francouzská republika. Protože ta později připojila také území na východ od té západofranské říše, území takzvané Lotaringie, pojmenované po králi Lotarovi z Lotaringie, neboli tedy Lotrinska, dnešní Lotrinsko-Alsasko území na hranicích nebo mezi Francií, Německem. Celé dějiny těchto dvou celků jsou o tom, že se nebo celé, doznačná část o tom, že tyhle ty dva mocné státy se perou o to Lotrinsko, jednou ho dostane Francie, po druhé Německo, pak zase Francie a tak dále, a tak dále. A vlastně toto území je takovým, řekl bych, bryzantním územím hraničním mezi těmito dvěma velkými celky. Nevidíme ani Německo. To je vlastně ta, řekl bych, béžová, nejsvětlejší část, úplně vpravo z vašeho pohledu, to znamená, která obsahuje území jako Švábsko, Bavorsko, Korutansko, Franky, Durinsko a Sasko, úplně na severu. Takže to je základ budoucího Německa, říše německé, svaté říše římské, respektive svaté říše národa německého. Uprostřed takovou tou, řekl bych, hutnější, tmavější barvou je vyznačeno území Lotaringie, budoucího Lotrinska a také přeneseně Burgundska, Provence, severní Itálie a tak dále. A ta oranžová svítící část, co je taková, řekl bych, ta si všimneme hnedka na první dobrou, tak to je právě ta západofranská říše. Pokud jste o tomto názvu nikdy neslyšeli, vůbec nic se neděje. Vlastně tohleto území celé, které vidíte na této mapce, tak to bylo království Karla Velikého. Jedné z největších osobností, řekl bych, jedno z nejmocnějších vládců evropských odpádu západu Římské říše vůbec. Já se tady pokusím Karla najít a vy jistě poznáte, že to je obraz mistra Teodorika, který můžete najít v kapli svatého kříže na Karlštejně. To je vlastně to nebeské vojsko, které brání české, nebo bránilo české korunovační klenoty, které byly na Karlštejně uloženy.
spolu s dalšími kolegy svatými, protože ano, Karel Veliký byl později svatořečen, stal se Karlem Velikým. A tento Karel, tento fousatý muž, kterého vidíte právě na svých obrazovkách, tak to byl vlastně, nebyl to zakladatel Franské říše, tam se musíme dostat ještě hlouběji k Merovejcům, k Chlodvíkovi a tak dále, ale byl to jejich pokračovatel a ten, který skutečně tu říši zcelil opět po té trošku, řekl bych, rozhárené vládě, kulantně řečeno, posledních Merovejců a dal jí punc své osobnosti. Byl to vládce, který byl na cestách stále, který neměl jedno sídlo, samozřejmě Cáchy, to Aachen německy, to je sídlo jeho velmi oblíbené, ale v tehdejších dobách byl prostě vládcem cestujícím, mocnářem na cestách, tak to i Karel Veliký. Chci jenom k jeho osobnosti říci, že on, jak to tak chodí, nejen v pohádkách, ale také v historii, byl vládcem silným, nicméně jeho potomci už tu říši příliš nespevňovali, ba naopak říše se rozpadávala, ztrácela na své pevnosti. A sice Karel měl jednoho syna legitimního, měl jich více samozřejmě, protože měl hromadu levobočků a tak dále, ale Ludvík Pobožný, jeho syn, tu říši ještě jakž takž udržel, ale byl už daleko slabším vládcem než tatík. A měl několik synů, jak to tak v pohádkách bývá, ten Ludvík Pobožný. A tito synové si vlastně tu franskou říši, které udal Karel Veliký tón a která vlastně se rozkládala právě na tom území, které jsme před chvilkou viděli, ještě jednou tady mapku pustím, tak v roce 843 s Verdunskou smlouvou, se tohleto území velkolepé, velké rozdělilo na díly těm vnukům Karla Velikého. A právě z tohoto dělení pošla ona Francia Occidentalis, to znamená západo Franská říše, základ budoucí Francie. Vidíte, že to území, jak už jsem řekl, je menší, že tam třeba i Bretaň chybí, ta je šedivou barvou, že jo? To je takový ten výstupek úplně nahoře vlevo. A chybí tam samozřejmě další důležitá území. Třeba vůbec Burgundsko, které se dneska s Francií pochopitelně spojujeme velmi, tak tam chybí. Burgundsko dlouho vlastně na této říši nezáviselo, nebo bylo spíše takovou volnější částí. No a to budoucí Německo je pochopitelně rovněž menší, protože ještě nejsou dobyta území na východ od této říše, to znamená státy nebo nějaká kmenové státy těch pobaltských Slovanů, potom, které tahle ta říše do sebe integrovala. Takže to jenom k takhle začátku, jak vlastně došlo k tomu, že Hugo Capet, o kterém si dneska vyprávíme, panoval územnímu celku, který známe pod jménem Západo Franská říše. Já bych tady ještě pustil jednu mapku, zase jenom přeložím, vysvětlím, ta Západofranská říše, nebo ten západ té Franské říše v tomto případě, protože to je mapka, která sahá do hlubší historie, než které se budeme dneska věnovat. Ale myslím, že tady je dobře ukázáno, z jakých částí se skládal, z těch hlavních pochopitelně. Vezmu-li to od Středozemního moře, tak pak tam bylo Provence, Gaskoňsko, Akvitánsko, Burgundsko, Neustrie nebo Neustrie, a také Austrázie, což je vlastně území, které si mezi sebe potom rozdělili západu a východu Franská říše. Vidíme tam Bretonce, vidíme tam Anglii, Sasy, Lombardiany a tak dále. Vidíme na úplně dole, vidíme už na Pyrenejském poloostrově chalífát Umajovců. Ano, na Pyrenejském poloostrově tehdy vládli muslimové a jejich území bylo jedním z těch skutečně nejvýraznějších, ekonomicky nejsilnějších a kulturně velmi na vzestupu. Takže to je vlastně toto, protože o té Neustrii se budeme dneska hodně bavit. Střed té Neustrie tvořilo vévodství Francia.
a tomu vévodství Francia vládli předkové Huga Capeta, také on sám, takže tady vidíte tu základnu, které vládli Kapetovci a jejich předkové. Tady odsud začínali a potom pomaloučku, polehoučku, ano, byly to těžké boje, pochopitelně, postupně integrovali do toho svého maličkatého území, kterým vládli. Já to hnedka ukážu zde. Tomu Île-de-France, tak takovému území fakticky vládli francouzští králové, ti první kapetovci na francouzském trůnu. Vidíte, to je vlastně to šifrované, šrafované, pardon, území uprostřed Francie, spíše té jeho severní části, s centrem v Paříži, to je jisté. Mapu Francie jistě poznáváte. A toto území skutečně ovládali, tam sídlili jejich lenníci, tam měli moc, jak si rozhodovat, vládnout. A všechno ostatní v té západofranské říši, tedy na menším území než dnešní Francie, to všechno byly samostatní vládcové, takový králíčci, kteří ale kapetovcům skutečně nic nedlužili, nijak příliš jim neodpovídali, to znamená, byli to vlastně leníci, ale velmi jaksi volní a kapetovci, včetně Huga Capeta, nad nimi neměli valnou moc. Takže takto začali francouzští králové, tedy v budoucnu jedni z nejbohatších, teda nejbohatších, nejmocnějších, nejbohatších zřejmě také vládců západní Evropy. A ta jejich vláda začínala, řekl bych, velmi rozpačitě, o čemž budou svědčit následující slova. Ten Hugo Capet, jenom ho tady představím rychle a ještě tam mrsknu na obrazovku nějakou jeho podobenku, abychom si ho lépe spojili. Tak třeba tentokrát tuto. Hugo Capet se narodil v rozmezí let 939 až 941. Když to řeknu takhle ta data, tak si řeknete, no a co? Co to je vlastně za dobu, co to je za údobí? Tak je to doba, kdy českému knížectví vládne bratrovrah Boleslav, zvaný takto tedy Ukrutný, Boleslav I. A ten český stát jeho přičiněním se rozšiřuje a stává se mocnější a mocnější. Mimochodem, Přemyslovci také začínali vlastně ze svého malého územíčka uprostřed Čech a později vlastně připojovali ta území po vzoru v podstatě kapetovců. A takže tyhle ty státy vznikaly vlastně takto jakýmsi nabalováním těch jednotlivých území, dobíjením těch částí, sňatky, pochopitelně, to je jasná věc. A muž, kterého vidíte na svých obrazovkách, k tomu velmi přispěl. Byť, jak jsem řekl na začátku přednášky, vládnul v podstatě té západofranské říši, respektive nově vznikající Francii, pouhých pár let, pouhých 9 roků. Rodiči toho vévody Huga byl mocný vévoda, já hnedka tady najdu, Hugo Veliký, splašil jsem pouze tento malý obrázek, to byl jeden z nejmocnějších leníků a vůbec přátel, spojenců těch karlovských panovníků, to znamená těch potomků Karla Velikého, kteří stále vládli této části té franské říše. Východofranské říše už nevládly v době života a vlády Huga Capeta, protože byli sehnáni z trůnu a tato větev vlastně končí jako vládci těch menších území. Ale v západofranské říši stále ti potomci Karla Velikého vládli, panovali, rozhodovali a Hugo Veliký byl vlastně jejich spojencem. Byl to jejich nejmocnější vazal, nejmocnější leník a také poradce vlastně těch karlovských králů. Takže abychom si to zopakovali, té franské říši, respektive západofranské říši, vládly vlastně tři dynastie. Nejdříve Merovejci, už od nějakého 5. století, následování Karlovci, potomky
vlastně i předky Karla Velikého a následovali teda následovali Kapetovci, nebo spíše Robertovci, jak jsme si řekli, protože Hugo samozřejmě měl své předky, včetně tohoto muže, kterého vidíte na svých obrazovkách. Hugo Veliký vlastně připravil svému synovi a svým dalším potomkům půdu pro to, aby v té západofranské říši, tedy v nově vznikající Francii, mohli nějakým způsobem vládnout. Pokud byste se tedy zeptali, kdy vzniká středověká Francie, tak odpověď je velmi složitá, protože pochopitelně nevzniká nástupem Huga Capeta na trůn, to je proces samozřejmě delší, dlouhého trvání nebo delšího trvání, takže rozhodně nevzniká rokem 987. Ta Francie má kořeny právě v té západofranské říši, nicméně vzniká, řekl bych, povlovně, pomaloučku během poslední části 10. století a v letech století 11. především za Hugových potomků, to znamená Roberta II., Jindřicha I., Filipa I. a tak dále, pomalu pomaloučku na sebe nabaluje jednotlivá území. Ale jak říkám, začínali velice skromně, ovládali sice západofranskou říši, to je sice fakt, vy si řeknete, byli to skutečně mocní panovníci, kteří mohli vládnout velké části Evropy západní, ale je to spíše, řekl bych, takový opický klan, protože, jak už jsme si ukázali, ta jejich vlastní doména byla malučká, malinká a rozšiřovala se velice, velice pomalu. Tady jenom nabídnu ještě, když jsme u té domény, nabídnu ještě další zajímavou mapku, která by nám mohla s tou orientací nějakým způsobem pomoci. Tak, vteřinku. Ano, tady to je. To znamená, tady máme mapu ještě té západofranské říše. Zase vidíme ta jednotlivá území Francie, neboli teda Neustrie, Akvitánie na západě u Atlantského oceánu. Známe Eleonoru Akvitánskou, že známou to královnu, panovnici, Gaskoňsko v tom levém dolním rohu a Septimánii, což byly vlastně části této západofranské říše. A původně jsem chtěl ukázat mapku jinou, to je ona. Posouváme se hromadu let samozřejmě dopředu, ale pro tu představu myslím, že to docela sedí. Ta Francie jako taková, jako mocný středověký stát, byla vlastně scelená a uvedena do nějaké podoby, na kterou potom jsme byli zvyklí, nebo jsme byli zvyklí, naši předkové byli zvyklí po celý středověk, tak se upletla až za vlády Filipa II. Augusta, jednoho z potomků, z pra potomků Huga Capeta. A jenom vám tady ukážu, jak to vypadalo. Protože ještě v počátcích jeho vlády, v roce 1180, to je ten levý obrázek, ta královská doména, to znamená tam, kde mohli skutečně rozhodovat kapetovci, byl ten modrý flíček uprostřed. Když to srovnáme s rozlohou celé tehdejší Francie, tak vidíme, že oproti državám Plantagenetů, to je to ten červený velký flek na západě, vlevo, tak to byli chudí příbuzní v podstatě. Ale paradoxem je, že to byli leníci, byli to vlastně vazalové, no měli to být vazalové toho francouzského krále. Jenže už ke konci vlády Filipa II. Augusta v první polovině 13. století, tady vládne přemysl Otakar I. u nás a tak dále, tak už vidíte, těch modrých flíčků je více, už se území rozšiřuje a poptná, ale pořád to ještě, a samozřejmě državy Plantagenetů se roztékají jako sníh na jaře, ale pořád to ještě není nějaké dvakrát veselé. Pořád nevládnou celé Francii. Ve zbytku Francie vládnou jejich vazalové, leníci, ti, kteří se proti ním často postavili v nějakém povstání a tak dále. Takže to je jenom takhle mapka, která ale utíkáme strašně let do budoucnosti. Myslím, že by bylo záhodno vrátit se opět do toho 10. století. Tady ještě jedna mapka, kterou jsem tu neukazoval zase. Je to mapka celé té franské říše, která je vyznačena červenými přerušovanými čárkami. Vidíme, že Franská říše do sebe a západofranská říše taktéž do sebe integrovala takzvanou španělskou marku, základ úplně dole vlevo, základ budoucího barcelonského hrabství, takže v podstatě Katalánsko patřilo svou velkou částí k tomu okruhu západofransko-francouzskému. Tady vidíme vlastně to, tu kulturní, řekl bych,
to kulturní prostředkování mezi Španělskem a Francií, takové jeho kořeny. Ale tuto mapu ukazují spíše z důvodu toho, že tady můžeme si přečíst všechna ta území, na která se dělila ta Franská říše, respektive západofranská říše. Zase vidíme od Zdola, od Pyrenejí, Gaskoňsko, Septimány, Akvitány, Neustrii, to znamená vlastně s tou Francií, s tím vévodstvím Francie, kterému vládli předkové Huga Capeta a také on sám, Austrázii, takový řekl bych základ té východofranské říše budoucího Německa, říše římské, Švábsko vidíme uprostřed mapky, Sasko úplně nahoře pod Dánskem, Bavorsko, Korutansko a tak dále, Lombardské království, které k té franské říši patřilo. Takže vidíme, že ta franská říše byla mocná, bohatá, potom se, jak říkám, rozdělila. V roce 870 smlouvou v Mersenu se rozdělila ještě jednou. To se pak dělilo samotné Lotrinsko, Lotaringie mezi Francii a Německo. Řekli byste, ano, to bylo skvělé rozhodnutí, konečně se ta říše jak si rozpůlila tak, jak by měla a všichni byli spokojeni, ale jak už jsem byl pravil před chvílí o ten střední úděl, prostřední, tady vidíte na mapce, tu Lotaringii, o části Burgundska, Itálie, se nadále pralo budoucí Německo s budoucí Francií. Takže to je takový, řekl bych, politicko-geografický úvod do dnešní problematiky. Já tady ještě jednou tedy nabídnu. Ano, mohl bych tady nabídnout k dalšímu vyprávění znak erb kapetovců, který je nám velmi dobře známý, že jo? Jsou to ty zlaté lilie na modrém podkladu. Kdykoliv toto vidíme, že jo, tak je to znakem buď to, nebo erbem, pardon, buď to kapetovců, nebo nějaké z jejich linií. Nabídnu ještě jeden obrázek, a to je onen slibovaný rodokmen, který vlastně nám vykládá ty první generace Hugu Capet úplně nahoře, jeho syn Robert II. Zbožný a jeho vnukové Jindřich a Robert. Robert stojí potom na počátku vlády Capetovců v burgundském vévodství a také je to předek portugalských králů burgundské dynastie. Takže to jenom tak jako pro přehled, abyste si udělali obrázek, jak už jsem varoval na začátku přednášky, jmén bude hodně, ale budu se to snažit co nejvíce rozmělnit, zjednodušit, snad se mi to podaří. Tak to ještě k tomuto, ještě tady hledám, já myslím, že tady ukážu tento klasický obrázek Hugo Capeta. Budu pokračovat v tom jeho kurikulu víte, které jsme načnuli. Hugo Capet nepůsobil v nějakém váku, v nějakém vzduchoprázdnu, on to byl velice mocný velmož a jak on, tak jeho předkové, Hugo Veliký, jeho tatínek a tak dále, vládli Francii, vévodství Francia. Takže byli velmi mocnými feudály. Nutno říci, že tedy tatíkem Huga byl tedy ten zmiňovaný už několikrát Hugo Veliký a Hadviga, což byla dcera krále Jindřicha prvního ptáčníka, to jméno vám určitě něco řekne, mocný východofranský, respektive teda německý panovník. Teď se nelekněte, já tady pustím tohoto muže, ale není to žádný omyl. Ano, je to operní pěvec Eduard Haken a on vlastně hrál v jedné z oper Národního divadla právě roli Jindřicha prvního ptáčníka. Takže tento Jindřich Ptáčník byl dědečkem Huga Capeta, že Hugo Capet měl skutečně velmi dobrý původ, byl to šlechtic s velkým š, nebylo pochyb, když nastoupil na trůn, že tam nastoupil velký, mocný feudál s mnoha velmožskými předky, takže v tomto samozřejmě nemohla být nějaká pochyba, nemohly být pochyby. Králem byl teda v letech 987 až 996, takže jak říkám, pouhých 9 roků. Nejdřív byl vlastně skoro 30 let vévodou v té Francii, v té Neustrii, v severozápadní Francii. A potom už to šlo lehce, já to tady rychle zrekapituluju, potom se tomu věnujeme věnovat blíže.
29. května roku 1987 byl zvolen králem šlechtici, kteří byl jednomyslně zvolen králem šlechtická, šlechtická družina, ho, vlastně ho, jeho vazalové, jeho leníci ho zvolili králem v Sendý, což bylo a je velmi hezké městečko. Poschovte chvilečku, hned tam se mi ukážu. Ano, takže zde byl 29. května roku 1987 Hugo Capet zvolen králem. Mimochodem byl pak korunován 1. června v severofrancouzském Noyonu, což je zajímavé, další zajímavé město, jehož obrázek ukážu hned v zápětí. Ano, to je ten, to je onen Noyon, kde byl mimochodem korunován i Karel Veliký. Takže tady vlastně Hugo Capet kopíroval svého prapředka a předchůdce Karla Velikého, kterého jsme se tu ukazovali na plátně vlastně mistra Teodorika z kaple svatého kříže na Karlštejně, této legendární osobnosti. Pomazán byl potom 3. července buď v Noyonu nebo v Remeši, což je samozřejmě korunovační město pozdějších francouzských králů, město veliké, že, a známé, zajímavé vedle Paříže pochopitelně a také Saint-Denis jako místa pohřbů francouzských králů. A zajímavé na tom je, a to je věc, která potom se opakovala až do dob onoho Filipa 2. Augusta, až do nějakého 12. 13. století. On, aby si připravil své potomky na další vládu, aby vytvořil dynastii, dynastii Capetovců, která se takto jmenovala vlastně po něm, tak 30.12. před koncem roku, roku 1987, v témže roce, v jakém byl zvolen, korunován, pomazán Hugo Capet, tak dal apel k povýšení svého syna Roberta, pozdějšího Roberta II., na spolukrálu. Takže tímto tou obezličkou, touto taktickou věcí těm velmožům západofrancké, respektive Francie, za říše, respektive Francie, těžko říct, kde jedna končí a druhá začíná, že jo? Takže budu říkat snad obé, abychom byli zůstali na nějakém pravdivém základě, tak vlastně ty velmože v podstatě donutil, aby schválili počátek této dynastie, protože tam už o nějaké legitimitě nemohlo být sporu. Rozhodně Robert nastupoval na trůn s větší legitimitou a bez nějakých problémů oproti svému tatíkovi Hugovi Capetovi. Ten to měl přece jenom těžší, ještě se k tomu dostaneme. Takže to ještě k tomu. Nicméně, pokud si myslíte, že Karlovci, to znamená potomci Karla Velikého, kteří vládli v té západofrancouzské říši, složili zbraně bez boje, že prostě řekli, dobře, tak začínají Capetovci, takže my jdeme od válu a jdeme prostě si hrát někde jinam, tak to se mýlíte, protože dolnolotrinský vévoda Karel se ještě nevzdal a z toho svého Dolnolotrinska, což může být oblast dnešního Lotrinska, kusu Švýcarska, kusu Burgundska a tak dále, tak pořádal vlastně takové tažení proti tomu Hugovi a snažil se mu tu vládu co nejvíce osladit. Půzovká pohovitání. A celá ta vláda, krátká Huga Capeta, o které se dneska bavíme, tak byla ve znamení toho, že on se s tím Karlem Dolnolotrinským, s Karlovcem, Karlem Dolnolotrinským pral a jak si obhajoval svoji vládu. 24.10. roku 1996 umírá Hugo Capet v Melunu. Ukončili jsme to velice rychle, ale jak říkám, všechny ty fáze té jeho vlády, toho života ještě rozpitváme, řekneme si o nich něco více. Pohřben je potom v Saint-Denis, to znamená tam v té budově, kterou vidíte za mnou a kterou vám tady ještě pustím na větším obrázku, v nádherné stavbě v nekropoli francouzských králů a přihlásil se v podstatě ke svým předkům z dynastie Robertovců a přihlásil se taky Hugo ke svým předchůdcům z dynastie Karlovců. Tady je interiér té katedrály Saint-Denis, takže to je prostě nádhera.
Takže to jenom v rychlosti, abychom si osobnost Duka Capeta tak nějak opravdu z výšky představili, opravdu z letadla. A teď vlastně k tomu, jak ta jeho vláda vlastně začala, jak to vypadalo. Každopádně jeho tatíkem byl Hugo Veliký, o tom už jsme se zmiňovali, to byl nejmocnější velmož v té západofranské říši. Byl to, řekl bych, skoro faktický vládce té západofranské říše, protože Karlovci už byli slabí a tu vládu nedrželi úplně pevně. Potěže vlády neměli úplně pevně v rukou. Takže ten Hugo Veliký, ten jako obratný politik, jako šikovný politik, vládl v podstatě za ně, jako buď rádce nebo přímo panovník, ale na trůn samotný neusedl, protože velmi chytře, velmi moudře, než aby se západofranská říše nějakým způsobem dostala do nějakých vád a sporů, tak místo, aby usedl na trůn on, tak ještě nechal dovládnout ty poslední Karlovce. Tady vidíme Ludvíka IV. Zámořského, což neznamená, že se narodil ve Spojených státech amerických nebo někde v Brazílii, která ostatně neexistovala, že ano, ale byl to panovník, který vlastně utekl z té západofranské říše se svojí maminkou přes kanál La Manche do Anglie. Proto se mu říkalo Ludvík Zámořský. A tomuto Ludvíkovi IV. Zámořskému, jednomu z prapotomků Karla Velikého, tak Hugo Veliký ještě přenechal na čas vládu. Nicméně ti Karlovci se museli rychle dekovat vlastně o té moci, o toho trůnu, abych to řekl tak velmi lidově, tím, že Ludvíkovi vlastně daroval, přenechal ten západofranský trůn, tak stabilizoval své vlastní postavení. Jak politicky, tak pochopitelně mocensky, přičlenil další území k té rodové doméně, takže opravdu vládl už širšímu kusu území. Ludvík Zámořský, kterého jsme se tady před chvilkou ukazovali, vydal kapetovcům privilegium o postavení na prvním místě po králi. Jo, byl to skutečně, byl král a hned poté následovali tedy Robertovci, pozdější kapetovci. Byli to Dux Francorum, to znamená Duci Francorum, byli to vlastně vévodové té Francie, toho území na severozápadě dnešní Francouzské republiky. Uděleno jim bylo Burgundsko a slíbena dokonce i Akvitánie, kterou jsme si taky ukazovali, vlastně území u Atlantského oceánu. Západofranská říše se ovšem skládala z mnoha dalších území. Už jsme si to taky ukazovali, to znamená, to tady ještě zopakuju, Akvitánie, Gaskoňsko, Tulu, Septimánie, Auvergne, Anjou, Maine, Champagne, známe šampaňské, že jo? Potom samozřejmě Burgundsko, také Flandry, Vermandois, Poitou, Bretáň, to všechno byly území, kde jak poslední Karlovci, tak první kapetovci neměli vůbec žádnou šanci ovlivnit tamní politiku, dění a tak dále. Jo. Byly to samozřejmě, patřilo to k západofranské říše, respektive Francii, nicméně ti kapetovci tam měli skutečně opravdu málo, malinko pravomoc. Tady jenom vidíte, jak ta Francie vlastně ještě nebyla Francií ze dneška, to samozřejmě nemohlo být o tom ani řeči. Byla to taková rozdrobený stát, který při sobě držela pouze osobnost toho vládce. V tomto případě tedy ještě poslední Karlovců na trůnu západofranské říše, později kapetovců. Takže tahle ta nezávislá území vůbec vzdorovala tomu panovníkovi a vyměňovala ty panovníky na trůně, jednotliví ti vévodové, ti panovníci, ti králíčci, že jo, a tak dále. Takže bylo to velmi, velmi složité, i na nějaký výklad, na nějaké vyprávění, to je velice, velice zamotaná věc. Těm Karlovcům, a to je zajímavá věc, se nedařilo od toho 9. století až do jejich konce vlády, to znamená na konci 10. století, prosadit to dědičné panování v západofranské říši. Vždycky to byla taková aklamace, ne, vždycky to byla nějaká schválení tou šlechtickou kotérií, vlastně tou smlouvou, tou společností, tou klikou šlechtickou a stále častěji se ti Karlovci museli v průběhu těchto let obracet k těm východofranským příbuzným a k těm sousedům na východě, k budoucímu Německu, což samozřejmě nedělalo dobrotu, že? Protože takhle by ta říše spadla do závislosti na tom východním sousedovi a ten by ji pohltil a tak dále. Říše by vlastně byla zhruba tak stejně velká jako za Karla Velikého. To se ale nepodařilo.
rozdělení na budoucí Francii a budoucí Německo už bylo v běhu a už se nedalo zastavit. Notabene šlechtické společnosti obou těchto částí, západu a východu Francké říše, držely vlastně tyhle ty dvě části od sebe. Jo? Takže tady vlastně toto vlastně pokračovalo a bylo to velmi zajímavé. 987, to umírá vlastně poslední západofranský panovník z rodu Karlovců. Mladý, mladičký panovník, kterého hledám a už jsem našel. To je vlastně panovník, kterému se dostalo velice zvláštního přízviska, neúplně chvályhodného. To je Ludvík V. Lenivý, který vládnul vlastně toliko rok. Snad ani ne. Každopádně to lenivý zaprvé pochází z toho, že byl příliš mladý a k té vládě se příliš neměl, ale hlavně, že toho moc nestih, že jo? Protože co chcete stihnout s tak obrovskou říší za pár měsíců. Nedalo se to, prostě nešlo to. Takže Ludvík V. lenivý byl zvolen králem opět za podpory Robertovců, respektive Kapetovců, Huga Kapeta, jeho příbuzných a tak dále. A seděl na tom trůnu západofranské říše nějaký ten měsíc, než se zabil pádem z koně na lovu a éra vlastně vlády rodu Karlovců v západofranské říši skončila. Takže podobně jako Karlovci skončili ve východofranské říši, nahradili je Ludolfovci, Otoni, rod Jindřicha Ptáčníka a Otů prvního, druhého, třetího, tak také na trůnu západofranské říše Karlovci skončili. Oni potom drželi vládu v různých menších územích a tak dále, ale ten jejich rod postupně vyhasínal. Nicméně přes Přeslici jsou, no, byli potomky Karlovců také další panovníci, poslední Přemyslovci, naši Karel IV., Habsburkové a tak dále. Takže ta jejich krev samozřejmě protekla i do dalších staletí, to ne, že by úplně si skončili. Nicméně po meči tedy ta jejich vláda postupně končila. Mám pocit, že na Karlově v Praze, který ostatně postavil, že tam ty kostely a klášter Augustinianů Karel IV., tak na Karlově, na tom kopečku vlastně nad Albertovem, tak tam snad pořád, viděl jsem ji nedávno, je taková velká tabule v plenéru toho kostelíka, kde je představen rodokmen Karlovců a jejich dalších potomků korunovaných hlav. A to je takřka nepřehledné, že já jsem si to vyfotil několikrát, ale stejně to člověk studuje prostě hodiny a hodiny. Začíná to Karlem Velikým a pokračuje to jeho dalšími potomky, včetně Karla IV., který se ke svému předkovi Karlovi Velikému hlásil. No v podstatě i svým jménem, že jo. Takže to jenom k těm Karlovcům. Jejich vláda v západofranské říši tedy definitivně končí. A zanikla tím tedy formálně to západofranská říše, no tak to je samozřejmě otázka pro nějaké státovědce a politické geografie a historiky jako takové. Historikové válně se shodují na tom, že ta Francie spíše vznikala, než vznikla. Byl to ten rod nedokonavý, že bychom spíš měli použít, protože vznik té Francie byl samozřejmě velmi bolestný, těžký, urputný a ta Francie vznikla, dejme tomu, nebo s nějakým způsobem se na té mapě objevila v té velikosti až v průběhu tedy toho 11. století za syna a vnuků, pravnuků toho Huga Kapeta. Takže to ještě jenom k tomuto, to území, kterému vládli Robertovci, budoucí Kapetovci, leželo tedy v centru Francie, zopakujeme si ještě mezi Sénou a Loirou, to je takové docela pěkné k zapamatování, abychom neměli, nemuseli nosit v hlavě jenom ty mapy, tak mezi Sénou a Loirou, tedy leželo to jejich území, víte, že to je prostě krásné území, když se vydáte do Francie, tak do Paříže třeba, tak tady to území se projede s nějakým zájezdem, zámky na Loáře a tak dále, všechny ty šártr, že ty katedrály a tak dále, je to nádherný výlet do té severní Francie, více asi nestihne, protože Francie je velká země, ale toto vám skutečně doporučuju. To Île-de-France, ta královská doména, kde vládli budoucí Kapetovci, tak ta se skutečně rozkládala pouze kousíček od Paříže, takový drobný, to už mi se ukázalo, takové drobečky to byly jenom a bylo to později rozšiřováno. A teď vlastně ještě k těm Kapetovcům jako takovým. Vy se ptáte, vládli tedy do roku 1848, to musí být nějaký renonc přece, teď Ludvík 16. nebo Ludvík 14. to byly přece Bourboni, předtím následovala, předcházela dynastie Valois,
tak já vám jenom řeknu, že to jsou pouhé tedy větve těch Kapetovců. Jo? To jsou stále tedy potomci Huga Kapeta, který jehož krev tedy, jaksi, a mimochodem Kapetovci stále žijí, stále existují, Hrady Pařížský stále existuje, ten titul pořád funguje, že jo, drží ho prostě potomci právě Huga Kapeta a dynastie Valois, že jo, která se odtrhla, nebo je větví rodu Kapetovců, ta se odtrhla vlastně ve 14. století, pardon, na konci 13. ve 14. století a Bourboni, ty už to byly také od 13. století, k vládě se dostali samozřejmě později, takže to všechno jsou vlastně pouhé větve Kapetovců. Ostatně víte asi z dějepisu, že Ludvík 16. byl vlastně překřtěn před svou popravou na občana Kapeta, což nebyla samozřejmě žádná náhoda, to je takové až nějaké sprosté, řekl bych, označení tohoto krále Francie, který už nebyl králem Francie, pochopitelně, ale pouhým občanem Kapetem. Takže opravdu k té dynastii patřil, jinak ty pošlosti jsou zase, jejich přehršel, nechci vám úplně toto nějakým způsobem komplikovat ten výklad, nicméně Kapetovci, dynastie Valois, Orleánská dynastie, Bourboni, burgundští vévodové, vévodové z Vermandua, dynastie Courtenay, která vládla v latinském císařství vlastně v Malé Asii a v přilehlé části dnešního Řecka, Bulharska a tak dále. Anžuovci, kteří vládli i v Uhrách, v Uherském království, Karel a Ludvík. Ludvíka prvního v tomto cyklu budeme mít v plánu, v programu, takže Ludvík první veliký také jako Anžuovec, jako uherský král, byl potomkem Huga Kapeta. Takže tady vidíte, jak ta dynastie se neuvěřitelným způsobem vlastně rozdělila, rozvětvila a, jak říkám, existuje dosud v mnoha liniích. Takže to jenom k tomu, a zpátky se vracím tedy do toho 10. století, když Hugo nastupuje na ten trůn svůj, tak vlastně nebyl úplně, nebo byl pokládán za legitimního následovníka. On totiž kopíroval ty Karlovce, on se k ním hlásil příbuzensky, mocensky, přátelsky. To znamená vlastně ten rok, ten Annus Mirabilis ve francouzských dějinách, ten rok 987, tak ten vlastně prošel bez toho, aby si toho jako relativně někdo všiml tehdy. Samozřejmě 90% rolníků francouzských třeba bídu žil a vůbec nevědělo, kdo se střídá na těch trůnech, ale teď myslím vysoké duchovenstvo a šlechtu, tak ta si to třeba vůbec nevšimla, že na svých panstvích, že se taková výměna koná jednu dynastii za druhou, že vzniká Francie středověká. A Hugo schválně na ty Karlovce navazoval, aby tak byl vlastně legitimnějším kandidátem na ten trůn. Ostatně jeho předkové, jak už jsem byl pravil, si to vyzkoušeli na pár let být vlastně panovníky té západofranské říše, když využili krizi těch Karlovců. A pro tehdejší lidi, jak už říkám, pro různé kronikáře, duchovní, kteří zaznamenávali ten cvrkot, to dění, tak to zase takový zářez, takový přelom rozhodně nebyl. Jako pro současné historiky a badatele, nutno ještě dodat. Takže mezník to nebyl nikoli z dynastických důvodů, protože ty dvě dynastie, Karlovci a nastupující Kapetovci, byly velmi silně provázány mezi sebou, pochopitelně. A Kapetovci byli v osobě Huga Kapeta také provázáni s Otony, že jo, s Rudolfovci, s panovníky východofranské říše. Takže mezník to byl spíše z těch sociálně dějinných důvodů, z nějakých kulturních, ale rozhodně ne z nějakých dynastických. To určitě ne, přelom to nebyl skutečně nějaký velký. Hugo dlouho nesklízel u pozdějších historiků nějakou velkou chválu. My ho dneska považujeme za předka těch Kapetovců a tak dále a povídáme si o něm, vysi dnešek, že jo? Ale nesklízel žádnou chválu. Třeba Ferdinand Lot, velký francouzský historik, kterého vám hnedka představím, tak Ferdinand Lot třeba o něm řekl, byl to středně nadaný, slabý a nejistý člověk, jenž neudělal nic bez pomoci rádců a jehož opatrnost se blížila malodušnosti. Jo, to znamená Ferdinand Lot, který vlastně popsal konec západořímské říše a ten raný středověk a nástup těch nových státních celků, včetně franské říše, tak ten se o Hugovi nevyjadřoval, pravda, úplně přátelsky a nepovažoval ho za nějakého borce, za nějakého silného panovníka. Což samozřejmě nebyl jediný, nebyl úplně unikátní. Rozsáhla literatura, jak už jsem byl pravil k tomu tisíciletému výročí nástupu Huga Kapeta na západofranský trůn, respektive na trůn Francie, tak ta už byla
Především, no, řekl bych, taková k němu shovívavější k Hugo Capetovi a objektivnější a znamenala trošku napravení pověsti toho Huga Capeta, jeho obrazu. O té korunovaci v Senlítu už jsme si řekli a řekneme si ještě, zopakujeme si to nicméně, dostaneme se k dalšímu zajímavému historikovi. Já vám ho tady hnedka ukážu. To je Yves Saussure, který napsal, další francouzský historik, který napsal monografii o Hugu Capetovi, která tady nevyšla česky, o Hugu Capetovi vůbec, říkám to jako knihovník, není literatury úplně přehršel, takže vás spíše odkazuji na nějaké francouzské, anglické knížky. Nicméně tenhle ten Yves Saussure napsal o tom nástupu Hugo Capeta na ten trůn západofranské říše jako o, cituji, logickém důsledku toho jeho panování, toho jeho života, prostě měl tak významné předky, byl tak významnou postavou, že vlastně nikdo jiný po Karlovcích na ten trůn západofranské říše nastoupit v podstatě nemohl, protože šlo o druhý nejmocnější rod. A brzy první nejmocnější, pochopitelně. Pokud byste chtěli znát nějakou, tady ještě, pardon, nabídnu k Yvesi Saussurovi jeho knížku, která vyšla v nakladci Fire, jmenuje se Příznačně a vidíte tam vlastně i podobenku Huga Capeta s tím žezlem, s takovým, řekl bych, smutným výrazem, ale to už si vyložte, jak chcete. Každopádně chci jenom říct, že pokud se ptáte na nějakou povahu Huga Capeta, na nějaké jeho charakterové vlastnosti, tak vás musím zklamat. Prostě ta povaha raně středověkých pramenů neumožňuje úplně podat ten dostatečný obraz osobnosti nebo dokonce nějaký psychologický výklad osobnosti Huga Capeta. To jsme schopni tvořit až ve stoletích pozdějších, nějaký povahopis těchto panovníků. My se tu musíme vlastně spokojit pouze s nějakými pramennými zmínkami, s listy tady toho panovníka, s kronikářskými záznamy chytrých učených mužů z církevní sféry, k jejich jménům se pochopitelně dostaneme. Takže bohužel to možné není a můžu vám notabene jenom obrázky, které jste už viděli, nabídnout jako ilustraci k této přednášce. Takže to jenom ještě k tomuto. Zopakuju teda ještě jednou. Narodil se mezi lety 939 až 941. Pocházel z rodu Robertovců Hugo Capet a jeho rodina, a to je taky jedna zajímavá věc, rodina muže, kterého vidíte na této pěkné ilustraci, jeho rodina pocházela snad z území jihozápadního Německa, z území kolem Wormsu německého, jedno z nejstarších měst vůbec v Evropě, které navazovalo na římské kořeny a mělo vlastně původně ten keltské kořeny a v tom Wormsu byli pohřbíváni panovníci, korunováni a tak dále. Je to takové velkolepé sídlo, takže v tomto případě bychom mohli říct, i když to nevíme samozřejmě přesně, a je to velice ahistorické, že budoucí Capetovci pocházeli vlastně z dnešního Německa, z dnešní spolkové republiky Německo, což by samozřejmě Francouzi asi nikdy nevydýchali, ale tato domněnka tu samozřejmě je. Ale říkám tu slovíčko snad, možná asi není to pochopitelně úplně jasné. Předkové Huga Capeta pocházeli vlastně z, nebo urvali tu doménu, o které jsme si vykládali, byly to Anžarská hrabata v osobnosti Roberta Statečného v 9. století, předka Huga Capeta, působili jako Pařížská hrabata, mluvím tu o Odovi Pařížském, který v závěru 9. století nastoupil při krizi Karlovců na ten západofranský trůn. Takže Robertovci, respektive Capetovci, tu měli nějakou praxi s tímto vládnutím v tomto celku územním, ale později se usídlili vlastně, nebo získali to své území v Neustrii, v tom vévodství Francie. Já to tady tu Neustrii ještě ukážu, abychom si udělali nějakou představu. Ano, je to vlastně to území, které vidíte vedle Bretaně, na severozápadě dnešní Francie. Vidíte tam město Rennes třeba, Orléans a tak dále. Takže to je vlastně ta kolébka tohoto rodu. Takže už dva Robertovci
působili jako panovníci té západofranské říše Odo mezi lety 888, hezké datum, 3 osmičky, až 898, 10 let vlastně byl vládcem tohoto území, a Roberta mezi lety 922 až 923 vládnul západofranské říši. Ptáte-li se na přízvisko Kapet, podle kterého se vlastně nazývají budoucí kapetovci, tak to si vysvětlíme v takovém, řekl bych, jazykovědném okénku lingvistickém až v druhé polovině té naší dnešní přednášky. Ten přídomek navíc vlastně získal, nebo respektive o tom přídomku může být nějaká řeč, nějaký hovor až od 12. století. Takže je to přídomek pozdější a je možné, že si to nějací kronikáři, spisovatelé doplnili, vymysleli, nějakým způsobem domysleli, a je to otázka až staletích pozdějších, takže není to původní, zřejmě. Po smrti svého tatíka Huga Velikého, kterého jsme se tady na obrázku také ukazovali, se Hugo Kapet vévodou nestal. Čekalo se ještě 4 roky, on totiž byl nezletilým chlapcem, který na vládu ještě nedosáhl, takže až po 4 letech vlastně se stal tím vévodou té Francie, toho vévodství Francia, neplést s Francií jako celkem, pochopitelně. Po tomto celku se Francie pojmenovala. To je sice pravda, a nebo po, samozřejmě tom té říši franské, ale působila, byla, nalézala se pouze na zlomku té pozdější Francie. Jméno dostal po otci Hugo, to je jasné, Hugo Veliký, měl si na Hugo Kapeta, tedy byl zřejmě už od narození vyhlédnut za následníka svého tatíka, zřejmě byl tedy prvorozeným synem, ale to si zase domýšlíme, domníváme pouze. Bratrem Huga Kapeta byl Ota Robertovec, který se stal vévodou burgundským. Takže to území, které nám něco určitě říká, Burgundsko, to znamená na jeho východě dnešní Francie. Tady možná takhle ta mapka pomůže opět. Burgundsko v tom středním údělu, v té střední části, tak to získal vlastně bratr Huga Kapeta a moc Robertovců, pozdější Kapetovců, se rozšiřovala valem dále a dále z toho maličkého územíčka uprostřed té severní Francie pozdější. Tak to ještě vlastně k jeho předkům, k jeho bratrovi. Hugo, a to jsme si už tady říkali, byl vždy věrný tomu karlovskému panovníkovi. Vždycky mu pomáhal, radil. Hugo Veliký, jeho tatík, byl velkým rádcem těch posledních karlovců, to znamená, nebylo vůbec sporu, že oni o tu vládu nějakým způsobem netouží nějakým způsobem urvat, nicméně, ale naopak spíše se podílejí na té vládě těch posledních karlovců jako jejich pravé ruce. Tak slibovali vlastně, sliboval Hugo potom i věrnost Lotarovi prvnímu i Ludvíkovi pátému lenivému, které je už obrázek podobenku, jsme si ukazovali na jednom z předchozích obrázků. Lotar první umřel v roce 986, Ludvík pátý lenivý potom v následujícím roce a kapetovci mohli usednout na trůn západofranské říše. Hugo byl určen za rádce toho Ludvíka Lenivého, to znamená, byla to, řekl bych, velká kontinuita pokračování vlastně té karlovské vlády. Měl svou radou, svou moudrostí a ctnostmi formovat tu Ludvíkovu vládu, to regnum vlastně jeho. Nicméně Ludvík umírá, jak už jsem řekl, při nehodě na lovu, no při lovu, takže ta jeho vláda je velmi, velmi kratičká. Já bych ještě chtěl zmínit právě jedno z těch prvních kronikářů, který vlastně psal té moudrosti a ctnosti, kterou měl disponovat Hugo Kapet. To byl tehdejší svědek, kronikář, rišér, řeholník, mnich z kláštera San Rémy u Remeše, a jemu vděčíme za spoustu informací nejenom o Hugo Kapetovi, ale o jeho předcích také a potomcích a o tom jeho nástupu na západofranský trůn, respektive trůn Francie. Jak říkám, toto je velmi nejisté rozlišovat, to velmi nepříjemné nějakým způsobem určit do jednoho data. Ale my se tím nenecháme svázat a budeme dále pokračovat, že vlastně ten Ludvík tu vládu neměl nějakým způsobem ulehčenou, dokonce se rozešel ve zlém se svojí matkou, která ho vychovávala po brzké smrti tatíka. A Hugo takto v těchto sporech hezky bruslil a snažil se nabalovat na sebe další vládu, další moc, další vliv a stával se tím z nejdůležitějších panovníkových rádců.
A když Ludvík tedy při té nehodě Cilovu umírá, Ludvík pátý lenivý, tak vlastně Hugo potvrdil, neříkám sám, protože číst a psát neuměl, ale jeden z nějakých jeho úředníků napsal, že naprosto v míru díky božímu milosrdenství. Takže právě, aby, řekl bych si, tu vládu nějakým způsobem předplatil, aby nebylo sporu o legitimním nástupu na ten trůn západofranský, tak napsal tuto hezkou větu, že naprosto v míru a díky božímu milosrdenství tedy nastupuje na trůn. Protože díky božímu milosrdenství, tak tam skutečně to byla tak silná věta, že potom už jak si chtěl zabránit nějakým výhradám, ohradám před ohrazením před tedy nějakými soky, kteří se objevili, jak už jsem byl pravý. To, tady to, ten mír a boží milosrdenství, tak to jsou slova, která napsal, nebo jeho úředník, nějaký duchovní, který uměl číst, psát, napsal v dopisy Markraběti Barcelonskému, nebo hraběti Barcelonskému Borelovi. Tady vidíte, že to Barcelonsko, to barcelonské hrabství pozdější Katalánsko, mělo velmi blízko k té západofranské říši, pozdější Francii. Realita ovšem byla daleko složitější toho nástupu Huga Capeta na ten západofranský trůn. Takhle si řekneme, tak byla to houska na krámě, bylo to velmi jednoduché, nikoliv. A já jenom vyjmenuju tedy několik bodů. Především to byly spory Huga Capeta s tím dolnolotrinským vévodou Karlem. To byl Karlovec, který si uvědomoval, že zůstal v podstatě stranou, že byť tedy Karlovec, tak přesto mu nebyl vyhrazen ten západofranský trůn a on zůstal bokem a tedy panoval jako pouhý dolnolotrinský vévoda. Pokud bychom si to Dolnolotrinsko nějakým způsobem chtěli dneska přiblížit, tak by to bylo velice složité. Já bych jenom chtěl říct, že to je kus tedy Francie, hlavně Benelux dnešní, to znamená Nizozemí, Belgie, Lucembursko, kus severní Francie a taky území vlastně na západě dnešní spolkové republiky Německo. Ano, takže tomuto území nemám ne. Plně ne malému, vládl tento muž, to je samozřejmě podobenka daleko pozdější, Karel Dolnolotrinský, jeden z potomků onoho Karla Velikého. Vidíte, že dole v té legendě je napsáno, že to je zakladatel Bruselu. V roce 976 Brusel byl prý založen tímto panovníkem, takže kdyby se vás někdo ptal v nějaké vědomostní soutěži nebo někde se vás dotazoval, někoho to zajímalo, tak hlavní město dnešní Evropy, dalo by se říci, tak založil právě tento muž, Karlovec, Karel, Dolnolotrinský vévoda. Takže ty spory s tímto mužem vlastně stály pár let té první vlády, prostě z toho Ludvíka V. Lenivého, ano, tak stály několik let té vlády Huga Capeta. Než se v úzovkách zbavil tady toho Karla Dolnolotrinského, tak uplynula hromada let a vůbec bylo to takové, byly to spory, které se týkaly nástupnictví v remešském arcibiskupství, vlastně v mocenské základně, byť to bylo samozřejmě především duchovní sesle a také následnictví v západofranské říši. Karel Dolnolotrinský, kterého vidíte stále na svých obrazovkách, si dělal totiž čáku na to usednutí na ten západofranský trůn. Takže byl tedy Hugo uzurpátorem Hugo Capet toho západofranského trůnu. To samozřejmě nemůžeme říci. Řekl bych, že velmi, jak už jsem tu byl pravil, velmi úzce navazoval na to panování těch posledních západofranských Karlovců. A byl hlavně zvolen šlechtou, takže ta legitimita tu byla velmi nesporná. Byť Karel Dolnolotrinský mohl tvrdit opak, ale Hugo na ten trůn usedl. Adalberon z Remeše, což je duchovní, který korunoval, já vám ho hnedka ukážu, protože už jste ho mohli spatřit na tom jednom z prvních obrázků, ano, na tomto. Adalberon z Remeše je ten pán, který vlastně Huga Capeta korunuje na tomto obrázku. Je to ten pán vlastně po levici Huga Capeta, z vašeho pohledu samozřejmě vpravo, s tou svítící zlatou mitrou, který pokládá tedy korunu na hlavu Huga Capeta. Takže tady ten Adalberon z Remeše tvrdil o tom dolnolotrinském vévodovi Karlovi,
že je nedostatečně moudrý, což byla silná slova, a také, že nemá přístup na ten trůn z důvodu svého nerovného manželství, což pochopitelně v těchto letech něco znamenalo ve středověku jako takovém. Tam nějaké morganatické nerovné manželství bylo velkou překážkou pro nástup do vysokého důstojenství. A Adalbero z Remeše doporučoval Huga na ten západofranský trůn pro jeho ráznost, latinský actus, pro jeho šlechtictví, nobilitas, a pro jeho moc, copia. Takže vlastně byl velmi predestinován, byl to nejvhodnější prostě kandidát se všemi 5P, jak by se řeklo dneska. A dle kronikáře Richera ze San Remy byl zvolen jednomyslně. To jsou takové to zvolání, že jo, a zdvihání rukou, taková, řekl bych, skoro aklamace, kdy ta šlechtická klika, co zrovna Hugo sehnal v tom roce 1987, v tom červnu, na začátku června, nebo respektive na konci května ještě, tak ho zvolila za svého panovníka. Zajímavé je, že nehrozil zásah té východofranské říše, protože tam se báli pochopitelně ti šlechtici té západofranské říše, tého oranžového flíčku, který vidíte ještě na této obrazovce, kterou jsem pro vás vybral, tak oni se báli, že třeba ta východofranská říše je znovu pohltí. Prostě panovník byl pryč a nový byl takový jako nějaký prapodivný, jo, a pro nás nepřijatelný. Nicméně stalo se taková zvláštní náhoda, že právě v těchto letech umírá, nebo ještě před nástupem Huga, umírá mocný panovník z té dynastie východofranských panovníků Otto II. A jeho syn Ota III. Nebo Otto III. Je ještě velmi malý. A to malý, myslím, opravdu skutečně. Byl to klouček, který nemohl nic moc ovlivnit. Vládla za něho maminka Teofano, byzantská princezna, manželka Oty II. A právě protože tam trvaly jakési spory a ten panovník byl malý a ještě neschopný nějaké vlády, když silné, tak ten nástup Huga Capeta byl lehčí, povlovnější, než by se čekalo. Přišlo méně sporů právě z toho východu, z té východofranské říše. Takže to je v tomto případě o Otonech, ke kterým se jistě ještě v těch přednáškách našich někdy dostaneme, mocná říše, že, která vládla v 10. a kusu 11. století té oblasti dnešního Německa, plus minus pochopitelně. Takže Hugo se psal v těch listinách Francorum Rex, to znamená franský král, západofranský, francouzský, jak chcete, prostě bylo to takové těžko nějak určitelné. Nicméně to tím důsledným odkazováním na ty karlovské své předchůdce, včetně Ludvíka Lenivého a Lotara a Ludvíka Zámořského, Karla Prostějáčka, Karla Holého a tak dále, což byl vnuk Karla Velikého a další panovníky z karlovské dynastie, se vlastně Hugo Capet usadil velmi pevně na tom trůnu. Ta legitimita byla velmi jasná, velmi pevná. A toužil založit tu svoji dynastii. Jo? To, kdo by nechtěl, podaří se to ovšem pouze málo komu, musí k tomu být vhodné jaksi historické podmínky, a tomu Hugovi se to podařilo. Toto je Robert II., zbožný nebo taky svatý syn Huga Capeta, daleko panovník, o kterém víme daleko více než u Hugovi, a který toho, řekl bych, víc dokázal, upevnil tu vládu Capetovců, byť samozřejmě tu byly jakési krize, ale o tom někdy možná příště. Každopádně tento Robert byl korunován na spolukrále v roce 1987, toho 30. prosince, ve věku 15 let, tady na tom obrázku je přece jenom starší, to ať nás nemáte, ale jako 15-letý teenager byl vlastně spolu panovníkem, spolu králem svého tatíka, který ho asi k nikomu jinému většímu ještě nepouštěl, to je fakt, ale nicméně ta kontinuita toho rodu Capetovců v počátcích středověké Francie, v samých počátcích středověké Francie, byla naprosto jasná, nespochybnitelná od tohoto data.
A to, že se snažil Karel Donaldrinský o nějaké výboje a zpochybnění nástupu těch kapetovců na trůn, to už je otázka jiná. Takže byly to prvky jaksi otonsko-byzantské, karlovsko-západofranské, to znamená zvolení šlechtou, nicméně zvolení taky svého spolu panovníka, spolukrále. Bylo to takový mix těch tehdejších jaksi kulturních vlivů. A dokonce Hugo Capet byl v tomto případě natolik šikovným panovníkem. Já vám ho tady ještě jednou ukážu na jednom z obrázků. Byl natolik šikovným panovníkem, že Karlovce Arnulfa, což byl nemanželský Karlovec, nemanželský potomek jednoho z Karlovců, tak usadil na stolci remešského arcibiskupa, což bylo samozřejmě velmi bohaté, jak duchovní, tak světské panství. A toto beneficium pochopitelně bylo také jaksi mocenskou doménou. Takže aby těm Karlovcům zavřel pusu, řečeno takto velmi lidově, omlouvám se za to, tak toho Arnulfa usadil na tento trůn remešského arcibiskupa, to znamená toho, který korunoval později francouzské krále a tak dále, že? Takže to nebyla malá postavička, žádné béčko, žádná nicka, ale každopádně takto tedy Hugo vyřešil ty mocenské vády. Do toho mocenského sporu duchovního, řekl bych, když jsme to u těch duchovních, u Adalberona Remešského, u Arnulfa Karlovce, vstoupuje Gerber z Aurillacu, což je duchovní výrazná postava, budoucí papež Silvestr II., který působil zvlášť ve službách Oty II., taky Oty III., jako jeho kancléř, dejme tomu, ale Hugo si ho také vlastně vzal jako svého, řekl bych, podřízeného kolegu, který pro něho udělal kus zajímavé práce. Ten Gerber ale z Aurillacu, tak ten spíše tu západofranskou říši a politiku hlavně a ty kapetovce první táhnul k té říši východofranské, což pochopitelně vzbuzovalo úplně nadšení těch šlechtických velmožů západofranské říše. Jak vypadala situace v té západofranské říši za vlády tohoto muže, kterého vidíte na svých obrazovkách, za Huga Capeta? No tak následovala atomizace moci, ta stará hrabství, ještě karlovská, se pomalu rozpadala, spíše trendem byl vznik různých kastelání, to znamená česky řečeno kolem hrádku, hradu, vzniklo panství, nejdřív menší, potom větší, nabalovalo se to a na těch kasteláních, které měly být vlastně, řekl bych, takovými šlechtickými úděly, takovými v podstatě územími, za které odpovídali leníci Huga Capeta, tak z těch se stávaly valem polosamostatná až samostatná území, což vládu těch prvních kapetovců notně komplikovalo. Takže o té atomizaci moci mluví právě už zmiňovaný historik Yves Saussure. Moc francouzského krále, jak už jsme řekli, a to tady ještě jednou ukážu, protože tady musím jednou ještě ukázat ono maličkaté území té kapetovské domény, to Île-de-France, tak ta moc krále byla opravdu v těch prvních letech omezena na tu královskou doménu, na ty robertovské državy, na Orléansko, Pařížsko, Saint-Lys, kde byl vlastně zvolen Hugo Capet, to znamená na svém území příznačně. Ano, tady to je docela typické, prostě v bezpečí svého panství. Kdyby se náhodou něco stalo, mohl utéct do kláštera, do nějakého svého hrádku a byl pokoj. To znamená državy na Loáře a Séně, abychom si to ještě jednou spojili s těmito nádhernými a dlouhými francouzskými řekami. Podél níž stále nalézáme různé hrádky, zámečky a tak dále. To velice příjemná cesta, to už jsem tu jednou říkal. A plus ještě připojili Robertovci karlovské, bývší karlovské teritorium, tedy teritorium těch svých předchůdců na západofranském trůnu, na východ od tady té pařížské centrální domény, to znamená Compiègne, Laon a Remeš, to znamená město a biskupství, arcibiskupství, kde byli korunováni budoucí francouzští králové, až na nějaké skutečně výjimky, řekl bych. A mimo královskou doménu podléhaly tomu Hugovi Capetovi pouze některé kostely. Ostatně Hugo Capeta, to je zajímavá věc, pro nás dneska celkem nepochopitelná, zvláštní, exotická. Hugo Capet byl
opatem laikem 8 klášterů, jo? Protože to samozřejmě v sobě generovalo nějakou moc, kromě duchovní, taky světskou a pozemkovou a tak dále, že on vlastně vládli těm klášterům, kde ti opati skuteční, ti duchovní, byli pouze zase jeho podřízenými, takže on, protože nemohl vládnout větším území, tak se snažil expandovat i na pole té duchovní moci, což je velmi zajímavé. Pojil je těmto opatstvím, nebo jeho Huga, právě ten lenní vztah, ten vztah tedy toho lenního pána a lenníka. Ty kostely a kláštery také byli příjemci nepočetných královských listin, které si dneska můžeme přečíst, nějakým způsobem prostudovat, bádat nad nimi. Je jich 17 exemplářů, které vlastně těmto kostelům, klášterům adresoval Hugo Capet. Pochopitelně, ještě jednou opakuju, ne on, tehdejší panovníci neuměli číst a psát. O Hugově zdání si ještě něco řekneme v následujícím sledu přednášky. Nicméně Hugo byl prostě odkázán za doby svého panování na mínění té vysoké šlechty, což samozřejmě není nějaké závidění hodné postavení, není to postavení nějakého mocného feudála, který má pod palcem to své území. Tak tomu rozhodně nebylo. On se obracel v listinách na všechny příslušníky svaté církve, to už jsme tu jmenovali, ty opaty, arcibiskupy a tak dále, a naše věrné. Vůbec celý ten Hugův systém stál na té fidelitas, to znamená na nějaké věrnosti. To dost často opakuje naši věrní a tak dále, a přátelství. A na, prostě byla to ta kvazi vazalská věrnost šlechty, která samozřejmě nemusela být nějaká skutečně pevná v reálu a nekonečná, že jo? Nebo nějaká dlouhověká. Hugo to musel vyvažovat různými úplatky, sliby, darováním území a tak dále. Takže ta území, které získal vlastně po těch Karlovcích, tak ty zase třeba rozdal těm lidem, kteří se kterými chtělo být za dobře, těm vysokým šlechticům. A jak napsal velký německý historik Karl Ferdinand Werner, ze silného vévody, myšlen je Hugo Capet, se stal slabý král. To napsal tento muž, který se věnoval vlastně středověké Francii a Capetovcům a taky Otonům a tak dále, který mám pocit zemřel už 80. let 20. století, nicméně jeho dílo je stále nějaké živé, čtivé a podobně. Takže to je vlastně věta velmi symptomatická, velmi charakteristická vlastně pro celou naši dnešní přednášku. Ze silného vévody, opakuji, se stal slabý král. Silnějším vlastně panovníkem, což je takové paradoxní, silnějším aristokratem byl v té funkci rádce posledních Karlovců, no posledního Karlovce Ludvíka Lenivého, než ve funkci krále. Musel vlastně podarovat všechny a tím pádem přišel, tak říkají, trošku na buben. A jeho syn Robert a vnukové, pravnukové už to zase museli lepit znova dohromady. Zvolením se stal Hugo králem nejenom té své, že, domény, té Francie, ale také Galů, Bretonců, Dánů, jak píše kronika, v Dánové nebyli nikdo jiný než Normané, pochopitelně, vládnoucí v Normandii, známe, že dnešní Normandii, Caen a tak dále, a Baje a další zajímavá, krásná města. Akvitánců také, Gótů, Španělů a Baskonců, což jsou Baskové samozřejmě, kteří dneska žijou, to jejich území, jak řekl bych, jazykové, kulturní se stále zmenšuje, to je taková celkem smutná záležitost, ten jazyk upadá, že ta baskyčtina, a žijou na obou stranách Pyrenejí, jak ve Francii, tak také ve Španělsku. Takže vidíte, když to tady zmíním, prosím všechny ty Galy, Bretonce, Dány, byla etnika, která vlastně ani nemluvila často románskými jazyky. Ty Baskové, že rozhodně nemluví románským jazykem, a Normanďané mluvili tou staronormanštinou, že a pofrancouštili se až mnohem později. Z této normanské dynastie, z těchto Normanďanů vzešel třeba Vilém Dobyvatel, který později obsadil britské ostrovy Anglii a stal se anglickým králem a nadále i potom jeho potomci. Takže to je zajímavá věc, jakému myšunku vlastně, jakému guláši on vládl, ten Hugo Capet, a s tím vším musel vyjednávat. Často se s nimi ani nerozuměl, s těmi lidmi. On mluvil toliko svým dialektem, to znamená něčím mezi němčinou a francouzštinou. Nemůžeme to vůbec nějakým způsobem popsat, nějakým způsobem charakterizovat. Já nejsem jazykovědec, takže vám to moc neřeknu, ale rozhodně to byla nějaká směsice němčiny, francouzštiny
holandštiny a tak dále. Bylo to takové takový skutečně mix tehdejší, řekl bych, prafrancouzštiny, do toho nějaké prvky, že jo, kelčtiny, kelcích jazyků, takže když třeba potřeboval, a nebyl nějaký, řekl bych, jazykově vzdělaný, tady se dostávám trošku k tomu vzdělání, když jednal se svým východofranským kolegou, musel mít k sobě nějakého tlumočníka, překladatele, protože prostě nemluvil germánsky, nemluvil germánštinou, jo, tou, kterou mluvili Otoni, takže bylo to takové prostě zvláštní, latinou nevládl, nerozuměl jí. To všechno za něho stylizovali, psali, vyjednávali jeho poradci, k ním jsme se také dostali. Adalberon z Remeše nebo Gerber z Orielaku a další. Rozhodující faktor během jeho vlády, a k tomu jsme se tu už mnohokrát dostali, byl poměr Huga Capeta k východofranské říši, k tomu budoucímu Německu, které jsme se na těch mapkách taky ukazovali, která byla samozřejmě daleko menší, než je dneska Německo. Taky se to nedá úplně srovnat. Chybí tam území třeba dnešního Braniborska, Saska, Durinska a tak dále. Prostě je to takové, řekl bych, asi bývalá západoněmecká republika. Nebo Německá spolková republika, takové to západní Německo. Bez té NDR, bych to tak asi řekl. To není nějaká náhoda, to je skutečně už od římských dob takto, že to západní Německo mělo hluboké kořeny v té římské říši, východní bylo spíš to nově dobité, jak Římany, tak později i Franky, Karlem Velikým a Otony a podobně. Tady ta cezura, ta linie vede, myslím, že stále velice přesně tady těmito územími. Tak, jinak ten poměr byl pochopitelně velmi nevyrovnaný. Vrch měla východofranská říše, Otoni byly velice mocnou dynastií, už vlastně nějakým způsobem usazenou na tom východofranském trůnu a byli to panovníci velice mocní. Ještě jednou si vyjmenujme Jindřich první ptáčník, Ota první veliký, zakladatel vlastně římské říše, která se později stala svatou říší římskou a na konci 15. století svatou říší římskou národa německého. Tak to vlastně, řekl bych, dodýchala v tom roce 1806 za císaře Františka II. Habsburského. Takže to je vlastně jaký průlet těmito dějinami, ale Otoni každopádně byli mocnější dynastií, nějakým způsobem hlouběji zapsanou a respektovanější. O tom nebudíš sporu, abych to řekl jako Karel Schwarzenberg s jeho známou slovím, o tom nebudíš sporu, že tedy ta východofranská říše měla dlouho vrch nad budoucí Francií. Nicméně matkou Huga Capeta byla ta Hadviga, nebo Hedvika, jak chcete, to znamená otomka vlastně, dcera Jindřicha prvního ptáčníka, jak jsme si říkali, a sestra Oty prvního velikého. Takže Hugo byl, myslím, dobře zapsán, na dvoře těch Otonů byl to vlastně jejich příbuzný po přeslici a snažil se toto příbuzenství také valem využívat. Nicméně Hugo nebyl vůbec nesebevědomým panovníkem, mluvil o našem impériu, o naší říši, což bychom o Francii neřekli, že pro nás to je vždycky království, říše je spíš to území na východ od budoucí Francie, nicméně i říše, tedy říší se měla stát západofranská říše, respektive Francie. Zdůrazňoval, že vládne různým královstvím v těch svých listinách Hugo Capet, to znamená všem těm akvitáním, burgundským, gaskoňským a tak dále, a tak dále. Takže vlastně byl si toho vědom, že ta západofranská říše je zatím velmi křehké souručenství nějakých územích a územíček. Nesměl se stát vazelem té východofranské říše, navzdory svému příbuzenství a kontaktům, to věděl Hugo Capet naprosto jasně, protože jako vazal té východofranské říše toho budoucího Německa by se nemohl stát panovníkem té říše západofranské. Prostě ti šlechtici by ho vyhnali, sesadili a jmenovali by si na trůn někoho ráznějšího, kdo by lépe hájil práva tohoto územního celku. Takže volba v tom roce 1987 nebyla nějakým způsobem protikarlovská, proti západofranská, ale spíše proti otonská. On se proti těm svým příbuzným po matce vlastně proti těm Otonům rázně vymezil a snažil se stvořit tu budoucí Francii. Takže ano, tady máme vlastně částečnou odpověď na to, zdali to byla západofranská říše nebo už Francie. Tady už můžeme tak nějak velice polehoučku, křehce mluvit o té budoucí Francii. Ovšem snaha budovnat se Otonům ta hnala
to jeho snažení. To je velmi zajímavá věc, že toto je motivace, která je vlastně dosud platná, že jo, pokud máte nějakého sportovního soupeře, se kterým běháte prostě těch svých, ty své 2 kilometry vždycky ráno, tak nebo večer, nebo jezdíte na kole, nebo máte jako stát vedle sebe někoho, kdo vás může inspirovat, tak je to vždycky zdravé, zajímavé, že jo, vyvezete se vlastně a inspiruje vás to, takže tady ta rivalita východofranské říše budoucího Německa a západofranské říše budoucí Francie byla, myslím, nosná pro oba ty subjekty tehdejší mapy středověké, raně středověké Evropy a hnala je vlastně k dalším, nejenom teda sporům, to samozřejmě také, ale především nějaké rivalitě, ze které kvetly určité plody zajímavé. A ta Francie začala růst, začala se stávat sympatičtější, spíše cílevědomější, jsem chtěl říct, cílevědomějším územním celkem. Tady bych chtěl jenom říct, ukázat dva panovníky, které zdánlivě s naším vyprávěním nemají vůbec nic společného. Na prvním obrázku vám nabízím Bazilea II. Bulharobíce, což je takové dlouhé jméno byzantského, nebo respektive správně řečeno východořímského panovníka, protože římská říše neskončila, nýbrž trvala ve své východní části a její nik, její přezdívkou byl teda byla byzantská říše, což je historicky nesprávné, nicméně už se to udrželo nějak v tom povědomí historickém, takže to je Bazileos II. Bulharobíce. A proč vám ho ukazuju na obrázku? Důvod je jediný. Jak tady tomu Bazileovi, tak jeho následovníkovi Konstantinovi VIII., kterého vám nabídnu hned na dalším obrázku, odeslal nebo chtěl odeslat Hugo Capet prostřednictvím svých rádců dopis, který měl vlastně, zase v tom dopise je zmíněna amicícia a societas, nějaké společenství, přátel, že jo. A on v tom dopise si stěžuje trošku Hugo Capet, v dopise, který měl být odeslán těmto dvou mocnářům byzantským, že těžko hledá svoji budoucí snachu, neboli teda ženu svého syna Roberta II., protože vlastně není dostatek nevěst, které by rodově byly nějakým způsobem rovnorodé, abych tak řekl, které byly rodově souměřitelné s těmi Capetovci, s těmi Robertovci, a protože nenašel žádnou nevěstu, tak si o ní žádal, tak si o ní psal v dopise, což je pěkné, psát si v dopise o manželku, o ženu, o svoji budoucí snachu pro toho Roberta. Zajímavé na tom je, na těch dopisech těmto dvěma byzantským císařům, že ten dopis zřejmě nebyl nikdy odeslán. To znamená, tady to skopírování toho, té byzantské politiky Otonu. Ještě jednou zopakujeme, že manželkou Oty II. A maminkou Oty III. Byla byzantská princezna Teofano. Takže tady ta byzantská linka vlastně byla, no, měla být velice hutná, viditelná i v tom západofranském, lomeno francouzském tedy případě. Nevyšlo to. Hugo tedy našel ženu pro svého syna jinde. A teď k Hugově osobnosti, řekl bych velice stručně, protože jak jsem byl pravil, těch pramenů, které by mohly vlastně toho Huga nějakým způsobem popsat a nějakým způsobem nám ho vylíčit v barvách, je velice málo. Takhle. Zvláště vzdělaný asi Hugo nebyl úplně. Latinu neovládal, to už jsme si tady říkali, zmínili jsme si to před chvilkou, buď to vůbec ji neovládal, nebo velmi nedostatečně, protože při setkání s císařem o tou druhým, kterého jsme si tady tak už ukazovali, ale já vám ho tady ještě jednou pustím, protože šlo o sympatiáka, takže velmi mocného, schopného císaře, schopného panovníka, tak když se s Otou druhým setkal, jako se sousedem, se východo franským, respektive německým panovníkem teď už, tak využíval Hugo služeb tlumočníka. K tomu stylu té vlády, k tomu, jak byl silným panovníkem Hugo Capet, kterého tady ještě jednou vám nabídnu takto při jeho nejslavnější chvíli v životě asi, nebo řekl bych, nejslavnější, ano, to znamená, to je ta korunovace v Noyonu,
v tom červnu roku 1987, tak ten Hugo spíše než aby změny konal, můžeme to říci, tak často jenom bezmocně sledoval, jak se věci dějí. Byl spíše objektem té historie nebo nějakým způsobem jenom sledoval ten běh těch dějin, než aby je určoval, což určovali dějiny tak mocní lidé jako Karel Veliký, Karel IV. A tak dále. Tyhle ty celní panovníci. Hugo na to neměl, řekl bych, ani čas, ani prostor. Vládl skutečně jenom těch 9 let a kolik stihnete za 9 let, kolik úsilí v říši, která nemá zpevněné silnice, kde prostě cestovat z jedné části říše do druhé vám spolkne prostě půl roku až rok, tak kolik vlastně máte času na nějaké změny. Prostě příliš se jich neudělo. Často říkám, jenom bezmocně sledoval to, co se kolem děje. Diplomatickým prostředkům dával přednost, a to je sympatické pochopitelně, před válečnými střety, nebo sympatické. Ve středověku to často znamenalo, že panovník byl právě ohodnocen jako panovník slabý, bezmocný, pokud dával těm diplomatickým prostředkům přednost. Nicméně Hugo zřejmě takového naladění byl a nosil sebou nějakou přiměřenou náboženskou víru. Přiměřené, to je takové velmi neutrální slovo, visty jeho výroky, visty jeho dopisy, listy a tak dále. Člověkem zbožnějším, kde to jeho náboženské naladění můžeme definovat nějak lépe, hlouběji, tak byl určitě jeho syn, už vícekrát zmiňovaný Robert. A to jenom proto, že o něm víme více a že vládnul déle, takže přece jenom těch pramenů se o něm zachovalo valem více. Takže ještě jednou zopakujeme, že ten Hugo pokračoval v té karlovské tradici, ale také zaléval to rodové vědomí Robertovců, posiloval. Neudržoval vlastně nic na místě, nicméně bylo to takové, řekl bych, spíše drobná, drobečková práce, když si mám učit vlastně definici z jiného století. Nedal se pohřbít jako poslední Karlovci v Saint-Rémy, to znamená, jako spočinul Ludvík Lenivý, jeho tatínek Lothar a tak dále, ale v Saint-Denis, v té bazilice v Saint-Denis, kterou jsme si tady ukazovali, v té nekropoli nejenom tedy karlovského rodu, ale také pozdějšího rodu kapetovců, této nádherné stavbě, kterou jsme si tu už taky nabízeli. V Saint-Denis byli pohřbíváni také první západofranští karlovci, první západofranští panovníci vůbec, to znamená nejdříve vnuk Karla Velikého, stejnojmenný Karel Holý, to znamená zřejmě nenosil nějaký bohatý fous jako jeho děda, takže Karel Holý, Ludvík III. Také, Karlomán, no ostatní karlovci, ale také vzdálený předek Hugův Odo pařížský, Odo hrabě pařížský. Takže tady to odlišení, ale zároveň přimknutí těm karlovcům, to bylo, myslím, na té takové celkem charakteristické na té Hugově vládě, na tom jeho rozhodování. Hugovo povýšení v tom roce 1987, jak říkám, datum velmi zapamatovatelné, Jára Cimrman byl určitě velmi spokojen, že si Hugo vybral toto historické datum a znovu tu ještě ukazuju ten charakteristický obrázek. Ta jeho korunovace nebo zvolení tedy v Saint-Lys v květnu, na konci května roku 1987 a korunovace v Noyonu na začátku června téhož roku, tak vlastně by se dalo říci, že měla i ukončit rivalitu mezi dvěma nejmocnějšími rody severní Francie. Karlovci, potomky Karla Velikého a Robertovci, kteří pomalu nabírali dech a měli se stát potom králi Francie až do 14. století ve své hlavní větvi do roku 1328. Posledním kapetovcem toho jména byl Karel IV. Všem neplést naším Karlem IV., to byl strýček našeho Karla IV., který si po něm vzal jméno, takže tady máme vlastně i takovou další pomůcku k tomu, jak se to pamatovat. Ale kapetovci dále, jak už jsem byl pravil, vládli ve svých liniích Valois, Orléans a Bourbon. Tak to jenom k tomuto ještě, k této genealogické malé drobné digresi. A jak už jsme si říkali, nešlo
této korunovaci, při tom nastoupení Huga, o nějaký zlom, ale o takzvané karlovské prodloužení, které, jak definoval vlastně nástup Hugo Capeta na trůn západu Franské říše, další vynikající francouzský historik Jean-François Lehmann Junior, kterého vidíte na svých obrazovkách. Ten mluví o takzvaném karlovském prodloužení, to znamená to pokračování, ta kontinuita zde byla naprosto jasná. Panovník to byl ve fázi přelomu, zdůrazním teda tu předložku ve fázi, ten zlom mezi západu, Franskou říši a Francií, nemůžeme, jak už jsem to několikrát zopakoval, příliš dobře určit. Šlo o středověk, prostě, kde se věci děly dlouhověkým způsobem, dlouholetým způsobem, dlouhým trváním, jak správně píšou i třeba Jacques Le Goff a jeho předchůdci v francouzské školy Anál. Když ještě máme Huga nějakým způsobem popsat, ještě si ho tu jednou nabídneme, abychom ho tu měli jako na zlatém podnosu, tak ten Hugo se stal jako hrdina postavou také starofrancouzského eposu, tyhle ty eposy, s tím se přímo říká, to je takový terminus technicus, chanson de guerre, to znamená takové písně, řekl bych, eposy, takový těžko definovatelný pro dnešního člověka, nějaký žánr. Ten epos měl, ten chanson měl název Hugues Capet, psáno tedy samozřejmě francouzsky, neboť vznikl ve Francii asi kolem roku 1360. A teď poslyšte, on vyprávěl o životě a o tom, o životě Huga Capeta a o tom, jak Hugo potrestal vraha krále Ludvíka V. lenivého. My jsme si o tom Ludvíkovi V. říkali, o tomto mladíkovi, který zemřel na lovu při tragické nehodě, o předchůdci Huga Capeta říkali, že prostě to byla nešťastná náhoda. Ne, tady vlastně už ti řekl bych beletristé, lidé s velkou fantazí do toho ten opusu vtělili, že muselo jít samozřejmě o zavraždění, o zprovození tohoto panovníka z trůnu. A Hugo Capet tento tragický čin měl pomstít. Měl vlastně potrestat vraha Ludvíka V. lenivého, panovníka, kterého vidíte na obrazovce. A epos pochopitelně nemůže končit ničím jiným než korunovací Huga Capeta, kterého tu ještě jednou nabídnu. Korunovací tohoto muže, ale ne v Noyonu, ale v Remeši, protože tehdy samozřejmě už si francouzští králové potomci Huga Capeta nechali korunovat v Remeši, v tradičním korunovačním sídle francouzských králů, nikoli v zapomenutém Noyonu. A propos Noyon, ještě se chci dostat tomu Noyonu chvilečku, protože ten Noyon, a to je taková věc, která nemá s naší dnešní přednáškou za stolik společného, trošku uhýbáme bokem, trošku vedle úkrok děláme. Ten Noyon, to je město, kde se narodil pozdější reformátor, intelektuál Jean Calvin. Takže to je vlastně jeho rodiště. On potom zemřel v Ženevě jako takový, řekl bych, náboženský diktátor, a to nějak, řekl bych, nepřeháním. Takže tady ještě jednou obrázek Noyonu, korunovačního místa Huga Capeta, kde se nechal korunu posadit Adalberonem z Remeše a dalšími preláty a svými šlechtickými kolegy a leníky korunu na hlavu. Takže to je ještě k tomuto zajímavému šanzonu, šanzon de guest, jak se to takto jmenovalo, k tomuto eposu. A teď vlastně takový, řekl bych, takové jazykovědné okénko. Ptáte se, proč tedy dostal, nebo jak si lze vysvětlit tu přezdívku, přízvisko Capet. Tak ono je to takové dost komplikované, protože, jak už jsem řekl, tu přezdívku dostal až mnohem později, někde ve 12. století, takže jestli nosil za svého života, to těžko říct, asi nějaký řeholník, kronikář s velkou fantazí mu ji posadil za to jméno. Nicméně Capet to vlastně vychází z kapela, což by měla být zdrobně, nebo by měla být, je zdrobnělina latinského slova kapa, což znamená plášť s kapucí. Jo, takže měl
že by nosil nějaký plášť s kapucí, tento Hugo, a nějak ho to definovalo a proto mu byla přiřčena tato přezdívka. Plášť s kapucí, jakýsi pláštík, že jo, což má nepochybně i souvztažnost k další postavě, kterou tu dneska nesmíme zapomenout zmínit, a to ke svatému Martinu Stůr, protože vlastně ten plášť, respektive ta část pláště, kterou daroval tomu žebrákovi při cestě, to je ta známá pověst, že jo, nebo respektive ta legenda křesťanská o Martinovi, tak to byla potom relikvie, která byla uložena v kapli v Tůr. To znamená kapela, že jo, kaple a tak dále, pláštík. A tady už se nám to všechno tak nějak spojuje dohromady ve slovo kapet, psáno tedy francouzsky capet samozřejmě, v češtině ská. A tato přezdívka, řekl bych spíš náhodná, teď řeknu silné slovo, možná, že to byl dokonce omyl, tak definovala, no, popsalo jméno, nebo dalo jméno celé další budoucí dynastii, tedy kapetovcům, kteří, jak říkám, v těch mnoha liních vládli Francii až do roku 1848, kdy vlastně končí vláda Ludvíka Filipa z dynastie Bourbon-Orléans, z dynastie teda té orleánské větve rodu Bourbonů. Tak to ještě k tomuto, takže podle této tradice, podle této relikvie spojené s Martinem, bylo podle toho pláštíku, bylo přiřčeno tedy toto pojmenování právě Hugovi Capetovi. Do boje ovšem vlastně to bylo vytahováno jako standarda, že jo, takže by se to dalo vlastně i přenést do nějakého bojovníka středověkého, takže toto je zajímavé. A ještě bych to chtěl zmínit jednu zajímavou věc, kterou jsem tu řekl, ale chtěl bych to zopakovat, jak vlastně ta vláda kapetovců se stala pevnou, protože už jsem zmiňoval, že Karlovci, předchůdci kapetovců, se nechali vlastně volit volebně, řekl bych, nebo vyzdvihovat na tom volebně, což zní velmi demokraticky současně, ale samozřejmě bylo to nějaké aklamační prohlášení té nejvyšší aristokratické společnosti Západofranské říše, ale kapetovci už byli vlastně dědiční panovníci, což začal vlastně ten Hugo tím jmenováním toho svého syna Roberta za spoluvládce, spolukrále. A takto dědičně vlastně toto jmenování ještě za života stávajícího panovníka pokračovala až do dob toho Filipa II. Augusta, který tu Francii skutečně v té první polovině 13. století učinil už jako velmi silnou. Už to nebylo takové rozdrobené, ale Filip navíc ještě vybojoval spoustu území na těch plantaženetech, že jo, a tak dále. Takže tady vlastně vidíme, že ta Francie až tehdy se stává jakýmsi velmi silným státem. A to by mohlo být vlastně z celé té dnešní přednášky vše. Nabídl jsem, myslím, všechny obrázky, všechny mapky, které jsem tu nabídnout chtěl, takže snad jste se v těch jménech nestratili, snad se ze západofranské říše, respektive počínající Francie, zase v pořádku navracíte zpátky k nám, tady do Prahy, nebo respektive do České republiky. Byl to výlet dlouhý a hlavně hluboký. Další panovníci, já už jsem to psal vlastně, nebo mají to v té anotaci snad, další panovníci by se měli střídat modernější, starší, abychom pořád neprodlívali v tom středověku, který pro nás třeba už velmi exotický, často také i nepochopitelný, takže příště vlastně se uvidíme s Vilemínou I., s nizozemskou královnou, s ženou velmi zajímavou, která byla svého času nejbohatší ženou světa, nebo aspoň jednou z nejbohatších, řekl bych, že stála na bedně, protože jako zdatná obchodnice a investorka se stala skutečně velmi zajímavou ženou. Já tu totiž musím zmínit jednu z posluchaček, když jsem začal ten cyklus, tak ona mi opakovala, že ženy jsou početně procentuálně silnější než muži, tak doufám, že ji nezapomenu zmínit v těchto přednáškách, nezapomenu zařadit do toho cyklu přednášek, tak já říkám, ne, nezapomenu, budou se střídat muži se ženami a budou se střídat panovníci starších dob toho středověku a raného novověku s korunovanými hlavami modernějšími. Takže Vilemínou vlastně budeme pokračovat v tomto cyklu, jenom aby vás nalákal na další termín přednášky z tohoto cyklu Velcí panovníci evropských dějin. Ještě k té Vilemíně, tak nějak, abych udělal takový úvod, takové preview, jak by řekli Britové, k té další přednášce. Ona započíná
vládu tří královen v jednom království, což je naprosto unikátní věc, nejen v evropském srovnání, nevím, jestli nějaké civilizace asijské či africké, tak toto měly. Nicméně, řekl bych, v té patriarchální evropské společnosti a za dob toho mužského vládnutí, kdy ženy vlastně nastupovaly pouze jakoby náhodou, tak ona započala tu vládu tří velkých královen Holandska, Vilemína I., její dcera Juliana a poslední z toho trojlístku královna Beatrix, která vlastně odstoupila z trůnu dobrovolně v roce 2013 před 11 lety. Možná si to pamatujete, je to už je královna, kterou známe. Že? Takže tři královny po sobě, to snad může mít jenom Holandsko, které je takto liberální, velice a svobodomyslné. Takže Vilemína I. takto vlastně počíná v roce 1890 tu vládu těchto velkých holandských královen. Takže zvu i k povídání o této velké ženě, nejenom nizozemských dějin, pochopitelně. Tak a jinak vám děkuju za pozornost, za trpělivost především, že jste vydrželi dlouhou přednášku s přehršlem jmén, to je skutečně velká síla a velké díky mně vám a těším se na další přednášky. Samozřejmě také vyzývám k dotazům, upřesněním, dalším doplněním, které byste třeba měli. Buď to napište do chatu, nebo proslovte, dejte si mikrofon na hlas a klidně mi položte otázku. Pokud budu vědět, samozřejmě tak otázku zodpovím. Tak ještě jednou díky za pozornost, přeju hezké dny, ještě jednou tedy krásný nový rok 2024. Vždycky je dobré říct, snad bude lepší než ten předchozí, plný válek a různých běsů, ale nevím, nechci vám to úplně slibovat, situace není úplně jistá, ale každopádně jisté je, že vám můžu popřát hlavně hodně zdraví a štěstí, spokojenosti, dobrých lidí kolem vás, protože těch není nikdy dost a jak říkám, těším se na vás při některé z dalších přednášek z tohoto cyklu. Díky moc a přeju hezký večer. Naschledanou.